Zdraví vás, Maldru, dalšího pokračování Zaklínače Trojky. Nacházíme se ve stokách, kde jsme minule, myslím, pomáhali elfům, nebo spíš nelidem. Sakra, tady mě teďka blokli utopenci. A teďkonc, co asi? Já bych docela rád odezdal nějaký ty úkoly, typu... Jak tam byla ta utrápená ošetřovatelka, pak bychom se mohli mrknout na tu modroočku a... Uvidíme, co Lee Wardin vymyslí, ale to až za nějaký časek. Každopádně nezapomeňte hodit palec nahoru, vpravo dole dát odběr mému kanálu, vedle odběru kliknout na zvoneček, abyste dostávali upozornění na všecka moje nová videa. A v popisku je odkaz na Facebookovou stránku, kde veškeré info o natáčení, kam též dávám odkazy na nová videjka. A tak je tam odkaz na partnerský obchod X-Zone. No, tady máme jedno utopence, který se teda rozhodl, že dostane přes pisk. A tamhle ten se tam trošku bloknul, takže můžeme jít nahoru. Parádička, klídeček, pohodička. Klášterní čtvrť. Jejda, co se děje? Pane zaklínači! Co pak, chlapče? Přepadli banku a pan Velerad křičel, že mám přivést zaklínače. Co se děje? Obchodní čtvrti, pojďte za mnou, pane Geralte! Jo, tak to je vážný, asi. Musím zjistit, kdo stojí za přepadením Vivaldiho banky. Ajajajajaj. No, klučina naštěstí běží zrovna tím směrem. Alespoň doufám. Jo. Kdyby mohla být ta ošetřovatelka. A, je tady. Paráda. Dobrý, a on tady běží taky. Tak rovnou odezdám quest. Snad mi chlapec neuteče. Jak je mé babičce? Brzy se uzdraví. Práce to byla těžká, ale domluvili jsme se na 50 orénech. Peníze mám. Pověz mi, co se stalo. V jejím sklepě žila nebezpečná stvůra, která měnila její osobnost. Pokusil jsem se ji chytit. Už se nemusíš bát. Bohové, to je strašné. A babičce nic není? Je v bezpečí. Už jí nic nehrozí. Děkuji ti. Šani o tobě mluvila pravdu. To je moje práce. Tak, výborně. A klučina je kde? No, těžko říct. Asi už běžel napřed. Takže to, co my potřebujeme, je... jít do Vivaldiho banky. Modroočka je též v té části města a Lee Wardin později, tak jo. Nakonec se pravděpodobně mrknem úplně na jiný věci. Nazdar, Vincente. Vítej. Je potřeba zabít ještě něco dalšího? Ale už to nemám na starosti. Promluv si s královským lovcem. Najdeš ho na kopci blízko nového Narakortu v obchodní čtvrti. Zbohem. S tým jsem kecal, takže pohoda. A zatím mám jenom toho vlka. Mám pocit, že ještě tam byla zakázka na nějakou vivernu. To bych se musel pak do bažin vrátit a trošku se tam porozhlídnout, ale... kdo ví. Bolí mě. Co tě k nám přivádí? No, svítí sluníčko a prší. Zajímavé. Co tady vůbec máme? Hra v kostky, identita. Jsou spíš takový jakoby vedlejšáky, no, ale ty hvězdičky potřebujeme prověřit. Já bych to viděl na tu banku. Tady jsou městské stoky, jako proč? Dáme to sledovat. Ano, banka Vivaldi je tamhle vzadu. Fajn. Zlobím se. Zlobíš se, ale no tak, nezlob se, děvče. Je to zbytečné. Tady v těch barácích, tam bych se mohl všude podívat, že jo? Na tvém místě bych se s tou zbraní před stráže viděla jsem, jak vojáci osvobozují bandity. Proč mi nikdo nevěří? Vojáci osvobozují bandity, jo.
Měšťan, měšťanka. Chci vidět. U věčného ohně. Situace je měšťan. Zasrané veverky přepadly banku. Co se děje? Nějací lupiči přepadli banku. Mají rukojmí a jsou dobře ozbrojeni. Rytíři řádu pod vedením Siegfrieda vyrazili do útoku. Zase si hraje na hrdinu. Geralte, potřebuji pomoc. U věčného ohně. Můj muž měl jít na radnici. Vede dovnitř i jiná cesta. Neradil bych frontální útok, ale... Velerade, čas utíká. Banka je spojena s radnicí, ale ti lotři se zamkli zevnitř. Ale mohl by se tam dostat přes vedlejší skladiště. Přes skladiště? Nad ulicí mezi radnicí a skladištěm je přechod. Nepoužívá se, ale já od něj mám klíč. Proč se nepoužívá? Úřednice z radnice tvrdí, že tam straší. Dej mi ten klíč. Straší tam, jo? Zase. Jděte domů. Dobře, rozhodl jsem se, že se do banky dostanu přes skladiště. Fajn, skladiště je... někde tady. Evidentně. Zlobím se. To asi nebude ono. Aha, aha, to musím pravděpodobně sem konc. Jo, tady to je dveře do skladiště. Měšťan, měšťan, samý měšťané. Tady v soudcích je úplný kulový. Tak uvidíme, co nás čeká tady ve skladišti. A jestli tady straší, tak to budou potvory. To znamená, že si vezmeme zaklinačský stříbrnej. Schody nahoru, východ. No jo, Fleder. Nazdar, fešáku, zatancujem si. A nemám náhodou zehnat nějaký fledeří tesáky nebo něco? Mám plný inventář. Výborně, o 20% poškození to berem. No ale možná ještě než se sem vydám, tak bych chtěl zajít za antikvaristou, protože já bych chtěl ty kikimory. A všechny ty potvory, který ještě nemám, a jelikož tady máme zrovna tržnicu, tak to máme blízko. Prodavač knih, výborně. Vždycky. Tak pojď. Co třeba? Jasně, že chci dobrou knihu fešáku a možná ti i nějakou prodám. K sakru. Zlatý pečetní prsten. Tady je kupec. Myslíš, že tě el... Mohl bych... To už jsme tady měli, já potřebuji teďka nějakýho... Komu můžu prodat prsteny a nějaký ptákoviny? Černý prášek, salnitr a 10 křesadel. OK, 5 jich mám. Ještě bych mu mohl prodat tady tu blbost a tady tu blbost za 70. Super. Vítám tě. Co prodat? Milé drobnosti, hezké suvenýry, luxusní věci. Zásobují vyšší třídy, krásné dámy a urozené pány. Tak mi to ukaž. Co pro tebe můžu udělat? Jak jdou obchody? To není dobré. Král Foltest i s celým dvorem... Tak s tímhle jsem ještě nemluvil. Město, takže jsem přišel o zákazníky. A co vyhlásili to stané právo, lidi se zajímají spíš o nákup jídla, než o jiné věci. Aha. Co pro tebe můžu udělat? Takže nějaký prstýnek by se hodil. Můžeš mi ty věci, co prodáváš? Prodávám oděvy z dálného Tusantu a prsteny, které zdobí ušlechtělé ruce aristokratů. A co bys mi doporučil? Hledáš dárek pro dámu? Nechci být vlezlý, takže se tě nebudu ptát na podrobnosti. Jen předpokládám, že elegantní kurtizány, které obyčejné zlato uráží, rády přijmou šperky. Neboť udržovat si krásný vzhled patří k jejich profesi, jestli mě chápeš. Takže kurtizánám něco jiného. Kupují svým urozeným dámám rukavice, šály a šátky.
Šlechtičiny se vždy zajímají o módu a neustále se proto snaží, aby byly pokaždé jiné. Díky za radu. Co pro tebe můžu udělat? Tak podíváme se, co nabízí. Ovšem zlatý pečetní prsten, ten mu můžu prodat. Mám ho 3x, takže není problém. Stříbrný s rubínem nazdar, pak tady máme... Asi ten jeden rubín nechám asi. Tenhle taky prodám, no vidíte, hnedka máme místa, nádhera. Ale těch rubínů ještě bude, když tak ho můžu koupit zpátky, že jo. Tady je zlatý s rubínem za 3 kila. Ten bych potřeboval, nejenom stříbrný s rubínem, ale... Tris by ráda, myslím, ten zlatý s rubínem. O, diamant, pěkné. No nic, nebudem tady obdivovat místního kupce. Já myslím, že jsme... O, počkat, antikvarista. Chtěl jsem ty knížky, protože jsem neměl místo. Co třeba do... Tak, co jsme nečetli? Četl... Co jsme nečetli, to prostě koupím. Návody na petardy, tak to zrovna nechci. Zerikánská alchymie. Za 2 kila, ale budíš, proč by ne? Rovnou to prodám. Velká kniha minerálů. O rostlinách jalové. Půdy. Já spíš ale potřebuju klasický knihy. 3x o džinech elementů. 800 a 600. Wow. Rybolidi. Já spíš potřebuju Kikimori a takovýhle věci. Alpa, Bruxa, Fleder a Gerkane. Za 600. Jo, to beru. Kikimorách a vých. Jo, to taky potřebuju. A myslím, že ty džiny ještě nebudu řešit a ty dagony. Tyhle ty dvě určitě, protože to máme do zakázek. Oj, tak máme 6300 orénů, což je docela luxus. Prozatím dobrý. Prozatím dobrý. A na Bruxy už jsme právě taky narazili, akorát jsme z ní nic nezískali, protože... Jo, neměli jsme o tom žádný znalosti. Tak, já se tu teda porozlídnu ještě jednou. Teoreticky tady na mě něco vybavne. Fleder. Ohoho, on jich je tady víc. Tak tě podpálím, ty neřáde jeden. No a nemůžu říct, že by dávali nějakou extra damage, ale je to tady Fledeří tesáky, lymfa z rudnosti a blána z křídla, super. A u Velerada si něco vybrat, nějakou tu odměnu. To beru. Já jsem ty tesáky předtím prodal, jestli se nepletu a... Jo, oni se tady objevujou pořád a pořád další a další. Jeden z těch zubů jsem dal, myslím, tomu zubařovi. Další jsem prodal někomu. A nakonec jsem je potřeboval do této zakázky. OK. Jdeme hore. A další Fleder. Tak pojď. Ale koukám, je tady docela dost sudů, takže teoreticky bych si mohl odníst nějakou tu kořist. Když mě teda fledeři nebudou neustále otravovat. Já myslím, nemám zrovna takový ty bronzový talenty, který mi dávají bonus do damage, pokud ho podpálím, toho fledera. No jako popravdě bych byl rád, kdyby mi dali trošičku pokoj teď, abych tady stihl... Něco pohlútit. Hohoho. Sud. No zatím jsou tady strašný ptákoviny.
A každopádně měli pravdu, že tady straší. Jejda, další fešák. Akorát by to chtělo popravdě něco. Nějaký lektvárek, aby mi to rychle jác doplňovalo. Aby mě to rychle jác doplňovalo energii. Konjunkce sfér, wow. To beru. To se myslím ještě nečet ani. Jo, je to tak. Tady je taky soudeček, ještě jeden. Tak jo, nějaký místní pepřovky. Aby jsme si mohli ukraftit nějaký ten poťáček, elixírek a podobně. No vida, vida, co pak to tady máme? Uložit hru. A já si myslím, že tuhle úřednici můžeme vohnout. Ale musí mi něco dát. Já jsem všechno prodal. Věčný oheň nás dole jsou veverky, co budeme věčný dělat? Oheň nás ochrání. Dole jsou veverky, co budeme dělat? Dole jsou veverky, co budeme dělat? Co budeme dělat? Jsou veverky, to nevím, co budete dělat, fešandy. Věčný oheň nás ochrání. No tak půjdu dolů, no. Co mi zbývá? Šermíři Skojatel. Jo, něco mi říká, že tady bude menší rozhodováníčko. Každého zasraného hrdinu nikdo ani hnou jako prase. Každého zasraného hrdinu zaporcuju. Ale neutočí na mě. Každého zasraného hrdinu zaporcuju jako prase. Dveře do banky. Aha, dobře. Takže asi sem koncem měl jít. Zaklínač, co tady děláš? Klid, Grover. Jdu vyjednávat. Vyjednávání mi moc nejde, zaklínači. Což znamená? Jevin je dole. Nenávidím vás, douani. Reči od bankéř. Tridemský syn. Nikdo ani hnout. Klízečka. Zabiju tě, ty chlupatá. Jevin je dole. Schody do pokladny a tady je hromada mrtvých fešáků. Mrtvý rytíř? No, mohli bychom ho aspoň jakoby... Bojové kladivo řádu, no nekecej. To beru. To by mohlo být docela drahý. Každého zasraného hrdinu naporcuju jako prase. Každého zasraného hrdinu... No nic, jdeme dolů. Eliren. Znáš příběh o Eliren, zaklínači? Ne. Ale myslím, že máme na krku důležitější věci. Bílá růže Šervet, kterou trpaslíci a lidé znají jako Eliren. Před 200 lety vedla mladé elfy do války. Starší byli proti tomu. Věděli, že nemají šanci. Že se z porážky možná už nikdy nevzpamatují. Rytíři se chystají k útoku. Eliren. Bílá růže strhla mladé. Popadli zbraně a vyrazili za ní do zoufalého boje. A byli pobiti. Nemilosrdně. Jevine, banka je obklíčená. Umírali s jejím jménem na rtech. Opakovali její volání, její křik. Umírali za Šervet, za Eliren. Přesně, jak jim slíbila. Se ctí a hrdinsky. Byl jsi tam. Už ses rozhodl? Co jsem se měl rozhodnout? Nemůžeš do nekonečna sedět obkročmu na plotě. Zvlášť, když ten plot vede středem bitvy. Chceš mě zverbovat do komanda? Ne. Kvůli svým skrupulím se pro revoluci moc nehodíš. Což znamená? Neříkal jsem ti o Eliren jen tak. Máme tady válku, Geralte. Válku o přežití, svobodu. Nemusíš být členem komanda, abys nám pomohl. Mnozí slouží naši věci, jak nejlépe dokáží. A ty jsi nejlepší v zabíjení příšer. Aha. Helen, svoboda zní taky hezky, dobrá, pomůžu, ale pamatuje vy nepovstalci, kteří zvítězí se stanou státníky, ti poražení kriminálníky. Nechám se zatáhnout do války mezi veverkami a řádem. Jsem zaklínač. Vždycky jsem neutrální. Jsi blázen, zaklínači.
Už nemůžeš zůstat neutrální. Buď mi teď pomůžeš, nebo budeme navěky nepřátelé. Možná máš pravdu. Pomůžu vám, ale nečekej, že si připnu veverčí ocas a s hřevem se vrhnu do boje. Pomůžu vám po zaklínačsku. Nic víc nečekám. Nesmíme ztrácet čas. Nemůžeme čekat, jak se rozhodneš. Uvízli jsme tady kvůli příšerám. Říkal jsem, že pomůžu. Jaké jsou to příšery? Kikimory. Blokují nám ústupovou trasu. Plánovali jsme zmizet kanály. Chtěli jsme sebrat dokumenty, díky kterým by Vivaldi mu vrátili banku. Uvidím, co se s tím bude dělat. Jdi, bílý vlku. Dokumenty, díky kterým by vrátili Vivaldi mu banku. To je dobrý rozhodnutí. To si myslím, že je fér. A Kikimory se mi tady samozřejmě též budou hodit, protože už o nich mám teďkonc nějaký ty záznamy. Takže z nich získám ingredience, které potřebuju. Olala, až tak. Geralt parkourista, nekecej. To jsou věci. Dávej pozor na Kikimory. To je divné. Kikimory mimo hnízdo. Tady něco nehraje, zaklínači. Vyčistím cestu. Dobrá. Kikimory mimo hnízdo. Tady je ten trůn. Mrtvej elf. Truhlica, kde je samozřejmě hrozná ptákovina, kruh plamené pomsty, ten si zeberu, aspoň budu mít účinnější teďka znamení Igny, což je cool. A je to tady Kikimory. Já si to myslím uložím, jen tak by the way. Kikimoří bojovnice. Tak fajn, ta je tuhá. Tyhle podpálíme, pokud to půjde. Doufám, že fréři zůstanou dost dlouho. Naživu. Tak, super. Tyhle kikimory by měly být dole, ale no tak, a je chci polútit. A je pokoj. Děláš na mě dojem. Doufám, že moje pomoc nebude zbytečná. Předám dokumenty Vivaldimu. Možná se mu podaří získat banku zpět. Hodně štěstí, Jevine. Pokud mě budeš někdy potřebovat, řekni Vivaldimu. Dobře, další úroveň. Dýchací trubice z Kikimor. To je krásný, ale já z nich potřebuji úplně jiný věci. Je, tady je zase místo moci. To já nechci, já chci ty ostatky. Tělo. Z něj asi nic nevemu. Tak, co pak tady máme? Velerat Fledeři, Leewardin pozdějic a ještě tady máme tu modroočku. Na to bychom se mohli podívat. Díky, zaklínači. Na tvou pomoc nezapomeneme. To je krásný. Uvidíme, jak moc nakrknutý na mě budou teď konc, frajeři. Východ do obchodní čtvrti. Jo, to se hodí. Frajery podpálíme, nebudu se tady s něma zdržovat. Prostě a jednoduše zdejchnem. No jo, chlapci si nedají pokoj, takže musíme tady pořádně pokosit. Nádhera.
Nebudu je lootit, protože těch ingrediencí je strašná hromada a popravdě ani je moc nepotřebuju. Tak fajn, co teď? Vstup do kanálu, to je krásný, jenže tam já vážně nepotřebuju. Já bych to viděl na... Fledeří zakázku, protože... Tady nemáš co dělat, Bělo. Mi zmizí listina. To znamená... Poslali mě za tebou. Další jeden slot v inventáři volnej. Chceš vy... Tak. Frajerovi prodáme bojové kladivo řádu za 50. Super. A myslím, že mu prodáme nějaký 3 křesadla ještě. A velerád by měl být někde tady, teoreticky. Jop, je tu. Všichni víme, na čí si straně, Elfomilče. Přišel jsem kvůli tomu oznámení. Za co? Za Kli Fledera. Zaplatím ti, až budeš mít 3. To mám. Tu máš. Tady máš svoje zlato. Říkej si, co chceš. Všichni víme, co se tam stalo. Chtěl jsi se mnou mluvit. Nějak se mi nezdají některá poslední Foltestova rozhodnutí. Na toho znám už dlouho. Někdo falšuje královské výnosy. Vypadá to tak. Ale pečeť vypadá věrně. Kdo ji mohl Foltestovi ukrást? Někdo hodně blízký. Doufám, že toho zrádce najdeš. Dám ti vědět, když něco zjistím. S Bohem. S Bohem. Jojo. To už víme, že to někdo falšuje pomocí Talara nebo díky Talarovi. Tak, hra se nám uložila a co mi teď konc? My bychom se mohli podívat do domu královny moci. Noci. Tam je ta modroočka a... Co se týče Lee Wardina, tak nevím no. Já si myslím, že ještě, nebo bychom mohli za ním zajít, jestli se nepletu. No už nějaký časek, uběhnul. Navíc jsme stejně tady u Narakortu. No, proč by ne? Nechci, aby si lidi mysleli, že se vybavuju. Zároveň bych si mohl rozdělit talenty. To je věc druhá. Takže uložíme. Talar je tady, jo. A to je problém. Zbohe. Takže s ním nic neproberu. Patrik z věže, zkusíme Lee Wardina nahoře. Uvidíme. Škoda mluvit. Ano. Co jsi zjistil z těch dokumentů? Podařilo se nám objevit umístění poslední buňky salamandry v obchodní čtvrti. Výborně. Hned tam vyrazím. Není to tak prosté. Buňka se nachází zahlídanou zónou. Nikoho tam nepustí. Aha, výjimečný stav. Jaký je plán? Jeden z členů městské stráže pro nás pracuje jako informátor. Má službu na ulicích Vizimy. Jak ho poznám? Nepoznáš, ale odpoví ti na heslo. Řekni mu. Lily ji ještě nepohltily plameny. Tyhle špionské nesmysly mi lezou na nervy. Odpoví ti? 3 lilie tvoří 1. Pak ti ukáže cestu ke skrýši. OK. Dobře. Musím se setkat s temerským důstojníkem, který střeží Vizimu. To budou určitě ti kapitáni, co běhají po ulicích, ti zelení. Hej, ty tam. Proto jsou zelení. Pač já s něma mám provést tyhle ty interakce potom. Fajn, to beru. Ale ještě než se vydáme provést tady tuhle tu záležitost, tak... To si určitě vymyslela Ada. Jo, ta si toho vymýšlí.
Tak pořešíme tu modroočku a taky bych chtěl pořešit i jiný úkoly, protože tohle to zavání nějakou další kapitolou, až to vyčistím a se mi dvakrát nehodí. Dům pochybné pověsti. Výborně, a tady je modrooká dívka. Kurtizána, městský radní. Mně se líbí tam. Tohle by se mělo zakrát. Tady obsluhujeme jenom lepší lidi. Tady obsluhujeme jenom lepší lidi. Jenom lepší lidi, jo. Tady obsluhujeme jenom namyšlený. Já mám dost orénu. Jsem bohatší než ti kupci dohromady tady. Máme zavřeno. Paní noci nikoho nepřijímá. Fajn. Měj se. Vítej, pane. Zdravím, modrooká. Co by si spřál, bělovlasí? Pro začátek si chci promluvit. Modrooká, bělovlasí. Podle Giacoma Cassana je kulturní rozprava nejlepší předehrou. O čem sníš, modroočko? Chtěla bych, aby noc vydržela navždy. Většinou si holky přejí prince na bílém koni a podobné nesmysly. Nejsem jen tak obyčejná holka. Můžeš se o tom přesvědčit. Stačí poprosit. Chtěl bych s tebou strávit večer. S potěšením, bělovlasí. Ale nejdříve musíš dát domu noci dar. Pouhých 500 orénů. Oh. Oh. Kolik? Nemůžeme se dohodnout? Samozřejmě, že můžeme. 750 orénů. Oh. Dal bych přednost 500. Zajímavé. A co povíš na 1000? K tomu nemám co říct. Musím se zeptat rytíře, jestli je dívka v bordelu jeho sestra. Zmys, otrapo. Ráno moudřejší večera, počká. Pěkně, drahá frajerka. Co? Myslím, že tě tvůj bratr hledá. Co? Ne, já žádnou rodinu nemám. Víš to jistě. Tohle je můj domov. Moje sestry noci. Klid. Asi jsem si tě s někým spletl. Co? Dávej na sebe pozor. Dobrá. Máme za... Něco pro tvou... Jo? Tak jdi do bordelu, tam tě toho zbaví, zmys. Myslel jsem si, že tohle je bordel. Tohle je dům noci, nejlepší v Temérii. Nic pro vagabundy v otrhaných hadrech. Zaplatím ti. Mně si nekoupíš. Co bysme mu mohli dát? Co si o sobě myslíš, sviňáku? Jdi do pr... Ups. Takže chlast nechce. Doufám, že mě hned nevyhodí. Máme zavře... Fajn. Dobře. Takže zajdeme za tým bratrem jeho. To by mohlo klapnout. Akorát teď nevím, kde že se nachází. Jo, on byl v Narakortu, jestli se nepletu, tam u toho stolu. Jo, už vím. Pamatuj, kde je tvé místo, zaklíč. Všechno jde podle plánu. Takže to oběhneme. Mistr lovčí. Je teda zajímavé, že z těch kikimor jsem nedostal to, co jsem chtěl. Se podívám, cože to vlastně máme mít.
pařáty 10 kikimor. To je hezký. Patrik z věže, to jest on? Ano. Ve veřejném domě jsem potkal modrookou kurtizánu. To není možné, moje sestra by na takové místo nikdy nevstoupila. Nemám důkazy, ale odpovídá tvému popisu. Získej důkazy, jde o čest mé rodiny. Udělám, co budu moci. Pro čest a slávu! Musím se tam vrátit a získat důkaz. To je krásný. Si říkám, jestli rychlejší nebude jít tady dveřma do strážnice, vyjít hore a vyjít dveřma tady. Teoreticky možná i ano. Co sem pouštějí chátru, ztratila. Tak. Vlezeme tam znovu. A zkusíme najít nějaké důkazy. Máme. Fajn. No, modrooká dívka je tady. A co tyhle ty? Tady obsluhujeme jenom lepší lidi, zlato. Zkusím s ní pokecat znovu. Co? Chtěl bych s tebou strávit večer. S potěšením, bělovlasí. Ale nejdříve musíš dát domu noci dar. Pouhých 500 orénů. Děkuji ti. Pojď za mnou. Chtěl jsem si splnit jednu fantazii. Trpělivost. Nejdřív horká koupel, pak ti splníme sny. Olala. Pětistovka, hodně drahý bordel, ale OK. Když chce člověk to nejlepší. No, Patrik z věže asi nebude rád, že se mu vojel sestru. Musím říct rytířovi o otiscích, které jsem našel na jím krku. Jasný, takže... A nebo bych si mohl pokecat s ňou ještě, že jo? Protože když jsem tam našel ty otisky, tak bych ji mohl kompromitovat. Co? Máš na krku moc zajímavou jizvu. Ano? Dodává ti charakter, je zvláštní. Jestli chceš, ukážu ti víc. Dávej na sebe pozor. Je to jasný. Co, zaklínači? Kdo jsi? Jsem hrabě. Jestli jsi nikdy neslyšel jméno Devet, tak musíš být prostáček. Konečně s ním můžu mluvit, na hostině to nešlo. A zajímá tě něco jiného než politika? Impertinentní otázka, ale i přesto na ni odpovím. Rád hraju pokr, cvičí to mysl. Ajajaj. Tohle zábavu. Ovšem, něco se mi doneslo. Můžeme si občas zahrát, jestli chceš. Zvážím to. Najdeš mě tady. Zbohem. Takže můžeme si zahrát s dalším profesionálem, to je bomba. Takže to uložíme a asi si s ním dáme partičku. Co, zaklínači? 60, jde to. To je docela zlý. 6, 5, 4, trojku bych potřeboval. On má dva páry a já mám jednu dvojku. No, mohl bych to zkusit na šestky. Tak, to je blbý. Jasně, že jede na full house, jak jinak, ale i tak vyhrá s dvouma párama. Teď bych musel vyhrát dvě kola po sobě, no, což je docela... No a i když máme tři jednotky, to vypadá docela slibně. Má dvě pětky, to znamená, že na ty pětky i pojede. A pokud mě nepadne jednotka, tak to bude docela hodně zlý.
Jo, je tam pokřík. Teď se jenom modlit, aby jemu nepadl pokr pětkovej. 4, 2, 4, je to v suchu. Tohle kolo je moje. A ještě vyhrát to další. Dvě pětky, dvě trojky. To ujde. Záleží, co hodí on. Dvě šestky, dvě dvojky. To je blbý. Já myslím, půjdu na ty pětky. Pokusím se hodit pětkovej pokr. Yes, je tam. A teď se jenom modlit, aby on nehodil šestkovej pokr. A bude to v klidu. 3, 2, 1, dobrý. Tak jo, tohle frajera jsme porazili. Zatracení bažanti. Stal se ze mě profesionál, otevírají se mi nové možnosti. To by mě zajímalo, jaké. Zámek a klíč, jasně, temerský důstojník, chápeme. Kráska, zvíře, identita. Mé motivy jsou mnohem složitější. Hra v kostky. Nové možnosti, ale jaký? Tak pravděpodobně možná budu moc hrát s lidma, s kterýma jsem doteď hrát nemohl, že jo? Všichni vím, přišel jsem k za drápy. Zaplatím. Nemám jich učit. Takže velerat ne. Jdeme dolů. Potřebuji promluvit s tím Patrikem a uvidí se. A mám pocit, že on tam bude chtít naběhnout, frajer, no, ale co se dá dělat? Já si to savenu. Pro jistotu, protože kdybych ten pokr měl hrát znovu. Jo, nemuselo by se mi tak dařit. Ano? Ve veřejném domě jsem potkal modrookou kurtizánu. To není možné, moje sestra by na takové místo nikdy nevstoupila. Mám důkaz. Viděl jsem stopy kousnutí na jejím krku. U věčného ohně, jak je to možné? Ten upír musel očarovat, možná se ještě úplně neproměnila. Možná. Zaklínači, musíš mi pomoct. Ten upír musí být někde blízko, možná dokonce v tom bordelu. Udělám, co budu moci. Musím zjistit, kdo z bordelu dívku momentálně ovládá. To by neměl být problém. A jestliže to paní noci, tak ona ve dne bude asi chrápat. Sakryš. Dal bych si něco dobrého. To znamená, že bych mohl do soumraku. Způsobil si nám potíže. Nebuď tak netrpělivý. Co bych jí mohl prodat? Koukám hodně věcí. Víno z Beclair. Kvalitní základ a trpasličí spiritus je jenom základ. Fajn. Takže tady tyhle ptákoviny, alchymistická pasta, ji prodáme. Sušené ovoce taky. Vida, vida. Hnedka máme místa dost. Kozí mléko, aha, počkat, to si možná nechám, protože ona chtěla mléko, ale nikdo neřekl, jestli kravský nebo kozí. A když už ho mám, tak proč by ne? Jsem ospala. Dáme sejvanec občas a krčmář. Víte, buď s tím. Spoustu zácných hostí. Jasně, odpočinout. Máš volný pokoj. Ano, za 5 orénů. Dím se, že v této lepší čtvrti to třeba není za 10 orénů. Jejda, 4 stříbrné a 4 bronzové. Hezký, moc hezký. Odolnost vůči krvácení, brnění 5%. Zranění plus 10. Dva životy za každou úroveň postavy. Bychom mohli. V
Odolnost vůči oslepení, šance na přerušení, podpálení, výdrž. Regenerace energie, to bychom mohli dát. Proč by ne? A to jsou spíš pak takový ptákoviny, který dvakrát moc nepotřebuji, ale tuhle čtyřku si dám. No a teď ty bronzové. Teď ty další bronzové, to znamená méně jak. Já potřebuji tam, kde jsou ty, kde je to podpálení. Sražení na zem, dáme dvakrát. Zranění 40%, pokud je protivník podpálený. Pokud je oslepený. Tak, a je to. Dáme si do soumraku 3 hodiny. Mělo by to být akorát. Teoreticky bychom mohli najít i nějaký ty kikimory venku. Protože oni se docela dost často objevují v ulicích. Žádná výzva? No, na druhou stranu bychom po nich mohli po té modroočce pátrat až potom. Vesemír, profesionál, talar, pěstní souboje, nové možnosti, to by mě zajímalo jaký. Pět gravierů. Ale musím o nich mít samozřejmě záznam, že jo, jak jinak. A taky kurolišky. No dobře, no. Každopádně, já si myslím, že pro dnešní díl by to mohlo být všecko. Pokračovat budeme příště. Tudíž se s vámi loučím a u dalšího pokračování Zaklinače jednotky se budu těšit. Čau.